Jedno. Máte, zapal to! Kdyby to nebylo. Hej, už. Ne, ještě. A zdrojte. To bude mrdat jako krávo. A pak viděli to fakt nevíte na boku. Ty krávo! To bude mrdat jako píčo. Už to zapálil nebo ještě ne? Pak bude zdrhat. Už to zapálil? Jako nahrávali zbytečně. To byla fakt chyba. To bylo... Ten malý. Ty jsi říkal, že to je mrdá jako píča, vole. Vy tady utíkáte. Jak nechceš říct Silvestr, vole? Kdybyste byl dobrý. Kdo tancuje? Ne. Jo. Kdo se myslíš? Hupli. Jo, to bude mrdá, vole. Hovno mrdá, vole. Máš ty koho ty nějak moc zle? Já to nikdy nepodaj. Jo, jako ježdí práci, no. Já jdem pro velkou lenti. No, pojď se po ní. Kundo spařená. Nahraj to. Je to já tady aspoň. Já už nahrám dávno. Hupli. Jo, to bude mrdá, vole. Tak mi to nepovedlo. Jdi toho, říkal, vole, nedávej to lodi, hoď to tam, vole. A ty ne. Ty prostě všichni vydaný, vole, jak čurák. Mě to je tady na beton. Tak já si to měl dát. Máme hovno, vole, už. Je to v píči. Vyšel ty raketle. Výbor mrdáš to. Já jdu, to je málo jenom. Ale tak jí. Já jdu s tebou. Nebo nejde, Kdy tu len to mrdáš?